outnumber our venerable house. Opulent and imperial, gazing proudly from its stoic perch above the moor. I lived all my years in that ancient, rumor-shadowed manor, fattened by decadence and luxury. And yet I began to tire of conventional extravagance. Singular, unsettling tales suggested the mansion itself was a gateway to some fabulous and unnameable power. With relic and ritual, I bent every effort towards the excavation and recovery of those long-buried secrets, exhausting what remained of our family fortune on swarthy workmen and sturdy shovels. At last, in the salt-soaked crags beneath the lowest foundations, we unearthed that damnable portal of antediluvian evil. Our every step unsettled the ancient earth. But we were in a realm of death and madness. In the end, I alone fled laughing and wailing through those blackened arcades of antiquity. Until consciousness failed me. You remember our venerable house. Opulent and imperial. It is a festering abomination. I beg you, return home, claim your birthright, and deliver our family from the ravenous, clutching shadows of the darkest dungeon. Dobrý, vlastně co je, co už je noc, ne, skoro. Dobrý den, prostě, vážení a milí diváci. Jsem se trošičku zpozdil dneska. Ale jsem zpět, přátelé, opět jsem se vrátil z Pražského hradu, kde jsem hovořil s prezidentem. S jakým jsem vůbec hovořil, to je jedno. Tak jdeme na Darkest Dungeon, včera jsem ho slíbil a jak jsem slíbil, tak činím. Teď si tady plivu po bradě. Dám si svůj lahodný energy drink, prosím vás, zastavte mě. A jdeme opět do víru této hry. Dneska nikdo ani nepřišel, to nevadí. I tací jsou mezi námi. Oni se sejdou, Jurinku nepočítám, ne, já si dělám srandu. Ne, že by tady ukazuje asi nějaký nesmysly, víš, Twitch. Ahoj Filipe, neboli alias rozpadovač.cz. YouTube nepíše nic, ale Twitch píše, že mám jednoho diváka, vysílám 15 vteřin. Takže vlastně neexistuju, takže to je v pořádku. Už máme pětky, jo, když jsme to tady slavili minulé. Jako blázni. Co je to tady? Jo, to je ten 18,50 librák. Počkej, tak vypadni. Nevím. No, potřebuji někoho, kdo by toho odpalovače, jo, funguje všechno, čau Barry, jo, čau, nazdar Gane, čau. Lukáši, dobrý večer. Potřebujeme jaksi utočit do zadních řad. Potřebujeme nějakého útočníka, dobrého útočníka. Ale máme Lukáška. Ještě se teda podívám, kam že to jdeme, do Pahorkatiny, jo? Tak počkat, Hambalaba má co? Tordost máme všichni, to je v pořádku.
Já tam teda budu muset dít asi Hinatu. Hinata to je harcovnice, která zdolá každého bose. Protože rozparovač je bez zvuku a bez... Jo takhle, bez obrazu především, ale já vidím, že obraz mi tady jede pěkně. Takže ať nám to tady jede. No asi Andrejka by léčila, co si budem povídat, to léčení tady je potřeba. Tohle mi kolika zachránilo? Kolik bude mít útoku do zadní řad? Potenciálně 3. S tím, že můžeme ho posunout dopředu, takže 4. Pokud nám to rychlost umožní. On má větší rychlost, ona menší. Takže on kdyby ho posunul, tak ona ho dalším tady tím oslepujícím světlem může i omráčit. Že? Takže to si myslím, že tohle to je fajn. Sundat doplňky a srovnat. Já strategicky sundám, srovnám. Myslím, že to je jednodušší než u 29 hrdinů různě přeskládávat tohle ty cetky a jo, je to hrozný chaos, takhle je to hned. Máte to tady po ruce a můžete vždycky tu skupinu vybavit libovolným množstvím cetek, no libovolným ne, ale prostě dá tam ty správné. No, ahoj, ahoj Casey. Hale Trachta, nazdar. Gan chtěl postavu už minule, a počkej, já tady mám, ne, volného, tady mám, když jsem to říkal, já jsem tě scháněl v chatu. No počkej, tohle to někoho jiného, to tam možná někdo chtěl, ne? Nebo ne? Verala, ne, to ne. No, když tak se ozve, no já nevím, ale já jsem tě právě scháněl minule, ty jsi asi odešel, tak jsi nedostal. Já, už mi se jako pochopitelně Iratu se plánuji, ale ovšem zcela zjevně ho neplánují ani vydavatelé, což by měl být, teď jsem zapomněl, to je takový divný název toho, ale prostě ani vydavatelé, ani vývojáři to zjevně nechystají. A nebo mám nějaké špatné informace a už je to venku. Už je to venku. Ale zdraví asi nepotřebujeme. Počkat, já bych mu dal toto. Ona dostane klasické nějaké to léčení, ona tady má toto. A toto, co to ne. To ochromení by tady mohlo mít svůj význam. A ta rychlost, já ani nechci, aby ona byla příliš rychlá. To je všechno s tím stresem. Proč tady jsou 3 políčka na ty cetky? To já bych vám ukázal. Potom. Toto dáme určitě. A k tomu toto. To bude masakr. A co pak tobě dám, holko z divokých cest? Ne, počkej. Naopak. Dám ti průzkum, ty potvoro jedna. Andrejko. ...24. by měl vít kdo. Tak to mám špatné informace. 24. A to je kdy, přátelé? No, proč teď? Iratus, jo. Já se na to nekoukal. Tak to musíme zjistit hned, počkej. Musí Trachta zjistit. Já jsem doufal, že to nevydají ani. Já nevím, no, asi to budem hrát, no ale... C
co mám, já mám něco v košíku, co mám v košíku. Jo, já jsem včera koukal, že mají Flat Out Ultimate Garnish za 3,79. A pak jsem našel na stovku na českých těch serverech jiných, takže já to nechci, vyhoďte to. Odebrat tady. Abych si dal nějakou závodku, včera jsem koukal u Krafáka, on tam hrál v Forzu. A mně se to strašně líbí, já jsem tam nainstaloval Crew, znáte Crew? To je taky otevřený svět a vy tam plníte různě takové, je to taková pohodovka, prostě oddychovka. Zase kecám, hodně nehraju, co? Jo, nazdar Veste, čau, zdravím tě pochopitelně, ahoj, ahoj. Ahoj, ahoj, tak počkej, já jsem se, ne to, já jsem nic neudělal. Jsem unavený. Pojďte, jdeme hned všichni spát. A jo. No tak si to asi budeme muset zahrát teda tím pádem, kurňa. 24. úterý, středa zrovna. No. No, to se nedá nic dělat, no. No jdem hrát, no. No ta hra je mi určitým způsobem sympatická, jak tam je takové to, víte co, jak tam jsou ty útoky těch nepřátel s takovou malou tolerancí života. A to mě moc jako neto, nerozdobádělo. Ona tady nemá žádné cetky? Počkej, tak to já nemám tady tuhle tu drozdici. Hele, drozdice, pojď. A drozdice tady má krásné cetky. O, to je prostě bomba. Označení, můžeme si to přeznačit, tohle má uzavřené. Tam už tohle má uzavřené, no budíš. Počkat, co má ona tady, počkat, tohle nechci, já chci koupit teda něco. Hinata potřebuje zakoupit veškeré dovednosti a potřebujeme nakoupit všechny materiály. Tady to už mám plné, takže on nemá level. Ona má level. Hinatka, nic, tak bude chudák. Aha, stále nic, ale aspoň si to můžeme také přebindovat. To by taky otevřu všechno, ne že bych to potřeboval, ale prostě ano. Andrejka, výborně. Peníze mizí o 106, ale až umře, tak budu plakat. Peníze budou, my nebudem. Dívky tam, máme tady dvě dívky v chatu, což je úžasné, to je dneska, mám takovou radost z toho. Ženy, dvě ženy. A oni tady spolu hovoří, tak je necháme přát a necháme je hovořit, ať krásně tady plní chat. Já to ani nečtu, já nevím, jestli co, o čem se baví. Aby jsme to nějak nenarušili tady. Proč nehraje hudba? Já jsem možná to stlumil. Jasně. Tak, omlouvám se všem, kteří neslyšeli to úvodní intro, ale už by to mělo být snad v pořádku. Koukal jsem se na starší video. Nejanči nemáš bezedný měšec, jasně. A tato ten průlom byl na prvních čtyřech pozicích, to znamená, že teď je nepoužitelný, když máme Hinatu na první pozici, ale předtím to šlo, ale bylo tam větší to oslabení, bylo tam oslabení jako tady. To znamená minus 20 poškození a minus 3 rychlost, ale tady vidíte, že tomu tak není, ale ten útok přišel o tu první pozici, takže tak asi tak, jo? Asi tak, abyste věděli, ano?
La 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 la. Jdeme. Simple folk are by their nature. A to neslyším. Já tam zapotej zvuk, aha. The denizens of the hamlet were no exception. It was not long before. Jinak věste, jak se daří, ty vždycky hraješ nějaké ty omodované Darkest Dungeon. Local legend. A to bohužel nestačím sledovat. Increasingly egregious flaunting of public taboos, awe turned to ire, and demonstrations were held in the town square. Jirinko. Libráček, to je moje noční mura, moje nemesis, ale teď už naopak vidím, jak ho zrychtuje jak malýho kluka. Teď jsem silný. V kramflecích, když žádné nemám, nejsem ten. Jak se jmenoval ten, počkej, jak byl Robátko, ten jeho soused, ten zlej, ten bohatý, jak se jmenoval? Ahoj magnáte. Seš na chatě a další stream na 1080p ti to nedává. Já nevím, já prostě to nechci snižovat. Ať s tím jdou prostě Twitcháci do prd, víte kam. Jako dávat... Je to postavené na hlavu, takhle co si budem povídat. V podstatě je to stejný, jo. To bych neřekl asi, protože tam ten... A tam ten moc si zkoušel, ty... Tam Black Pitch, nebo jak se to jmenovalo, nechci být sprostý teda. Tady je to jednoduché, tady víme, kde ten boss asi cirka bude, počkej, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Jo, tady, buď to tady, nebo tady, jasně. Já nebudu nic sbírat, protože se k tomu budem vracet. Kotrč, ano, kotrč, přátelé, to byla postava, kam se hraje Trantumberg. Kotrč unášel lidi, ženy, to bych nikdy neudělal, asi, kdybych měl peníze. Back to the pit. Another abomination cleansed from our lands. Jinak jsem koukal ještě na nějaký let's play, co týče Darkest Dungeon někoho a opravdu nešetřete na pochodních a na jídle. To jsou dvě položky, na kterých nesmíte šetřit, protože to vás může stát život. Mimo jiné teda. Krkovička, jo, ten byl dobrý, no. To byl divočák. Překvapení, je to milé překvapení, kolik máme světla? 64. Já potřebuju hodně, protože máme nějaké cetky, které jsou nad 50 až nad 70 cca. Oh, to bolelo. Tohle to bolelo míň. Aha. Tak, výborně. Tak já a Pája měli něco do sebe a ten jejich strýček cestovalý, že? Unavený životem, krásné to bylo. Jaký jste měli den, mimochodem? Já vás naštru, zítra mám volno. A teď to rozseknu. V sobotu jdu do práce. Confidence surges as the enemy crumbles. Výborně, další lopata. Já pochopitelně nejradši mám krkonožské pohádky. Že tam máte vlastně, když vezmete všechny filmové charaktery na světě,
tak se to všechno dá shrnout do těch pěti postav v těch krakonožských pohádkách. Moudrý a vážený krakonož, Tramtrbek debil, vystrašený, ale přesto bohabojný myslivec, statečný a občas hloupý Honza, jak se jmenoval. A pochopitelně ta děvčica, já jsem doplnil ty jména, ale teď jsem to věděl. Pochopitelně prostince půvabná, ale krásně úplně. A statečná, statečná žena, která ochraňovala všechny muže a zvířátka na světě. Počkej, co já dělám? Já už jsem to prošel. Anči, Anče, ano. Kuba Hajnej, Kuba. Jo, takže tam je všechno v té pohádce, tam je prostě všechno. To je Shakespeare v podstatě. Ná, to víš, jo. Tak a rychle, zabít. A Bonzák Sojka, přesně to tam chybala, ta postava. To je Tarantino v podstatě tohle už. To je český Tarantino. And the victory, and the less. No pojď. Jak to schovala ta hra? Co děláš? Ano, to neukázala. To je prča. Ach jo. No to je hezký teda, to seš hezká hro. The light, the promise of safety. Já si nepamatuju ani chlapů, ani ženských jména, takže já to mám úplně jednoduchý. No ale přátelé, jestli bude boss vlevo, tak máme málo lopat. A naštěstí je vpravo, takže lopaty vyjdou akorát. Jsem tady vzal špatnou partu v tom smyslu, že předpokládám, že ten, to dělo bude mít maximální obranu proti debuffům. A pokud teda budeme se snažit mu dát třeba toto označení cíle. A teď otázka, jestli to označení cíle se považuje, a to si to není debuff. Uvidíme, jestli to bude fungovat. Já teda ty dnešní pohádky neznám, takže já nevím, co dneska se... Dneska je za hovadiny, i když připomínám, že miluju SpongeBoba. To je prostě bomba. Nic se nevyrovná SpongeBobovi. Ah, děkuju. Hambala na to dává zase. Počkej, myslíte, že ho omráčím? To bych měl 10%, ale. No proto. A dej mu, on tě praštil. Prasátko Pepa. So too will resistance. To je zvláštní, zrovna včera jsem o něm slyšel, poprvé. Ajajajajajaj, a to je naše poslední hra, přátelé. Síť za jedna. Označení, omráčení, postih. A už prostě není... Ano, takhle to dopadlo špatně, přátelé. Na YouTube bych nekoukal ani náhodou. Jsou samý blbosti. Seize this momentum. Push on to the task's end. Tak co, mám jít spát nebo ne?
Asi ne, protože zase nemám ochranu proti přepadení. No co, aby se to šiklo, jo. Zase jsem si nevzal, no to je jedno. A marvel of technology, an engine of destruction. The will to fight, Volder. Bang! Čtyři, čtyři, to je pěkné. A tady ten potřeba strestat. Destroy them all. Tady by se docela hodil ten muž ve zbraní, měl jsem ho tam dát, sakra. A je to jasné, pokud budem ničit toho zapalovače doutnáků, tak budeme v pohodě. Jakmile mineme... Oh, wow! Tak jsme v loji. Dobře, unik, tak to je dobré. Tady by se možná hodili útok na všechny nepřátele. Takže takový zbojník by tady byl velice dobrý. Hambalada zatím bez problémů, zvedáček nožem za únik, paráda. A já myslím, že teďka lehké léčení. Další 6 bodíků dělů. Náhodný výstřel, výborně, dopadl velice přesně a zvýšil rychlost. Máme tu 2 posily jenom, což je dobré. A zase teda útok na druhou pozici na našeho doutnaře, který má 8 bodů života pouze. Kobercová palba nám tolik nevadí, protože jsme schopni to léčit jedním léčením. Další 6 bodíků dolů na dělo a já myslím, že tady by se hodilo tohle, výborně. To je dobrá taktika, jak se o někoho postarat. By měl vyvolat zase jenom, ano, jenom střelce na všechny a tohodle toho otravu. A já myslím, že tady můžeme plně s přehledem kritický zásah za 20, což pochopitelně drotice umí velice dobře. K tomu se přidá Hambalada se svým brutálním útokem, který je pouze zarestal, to vám absolutně nevadí, protože ho zabijeme teď. A já myslím, že tady Andrejka si dá za 4 bodíky, to je pěkné, proč ne? Bývalá kamarádka, přátel, to je pojem sám o sobě. Já to slyším dost často u dětí, já myslím, že něco jako kamarád neexistuje. Takže neexistuje ani bývalá kamarádka, takže si myslím, že to je vyřešeno. Dělu dochází dech, už nedokáže vyvolávat posily tak, jak by si přálo. A dostává jeden úder za druhým, přátelé. Je to úder z dálky, je to úder z blízka. Ani Hinata se nebojí a udeří přímo do toho kolového předmětu svojí již tak tupou sekerou. A pochopitelně na místě je tady i vyléčit naše hrdiny. A jak víte, mezi posily už patří pouze nabíječ. A z nabíječi já si to vyrovnávám okamžitě na místě. Tak děkuju. A já myslím, že dalších několik úderů. Vyzkoušíme si ten buff, který tam jsme schopni nějakým způsobem dát. Hinata za 5 vodíků, neskutečným způsobem. Tady vidíte postih 200%, obrana přesud 100%, jo, tady není co řešit. Takže nějaké omračování rozhodně není na místě. Za 2 body, to se počítá, přátelé, i to se počítá. Posily ano. Nabíječ. Pokud zemře, já ho musím zabíjet, že jo?
Powerful Blow. Dalších aspoň 6, 13, kritický zásah za 13, my na to my děkujeme. Děkuje i bývalá kamarádka, která tohle to rozhodně nečekala. Další 3 bodíky a už nám zbývá 11 bodíků udělat. A já teď zkusím teda označit tenhle ten cíl. A je to označeno, přátelé, takže teď budeme mít zvýšené poškození. A já to hned využiji a jedním razantním úderem zabiju toto dělo, takže takto. A za 13. Přátelé, takhle vypadá boss, který mi dělal takové problémy v první sérii, a to jenom proto, že jsem měl prostě tu danou chvíli smůlu, tohle jsem ani nepoužil, hlavně že tady kecám, tohle si nech, tak. Kačeří příběhy a gumíci. Trachnuty bys to DDčko mohl jít do nekonečna a stejně by to bylo zábavné. Nevím, já nevím, jestli vás to baví, to je těžko říci. Ale já se teda bavím výborně. By to chtělo tu lopatu. Teď tady sebereme lahůdky, teda pokud nás ta drozdice nechá. Mině, tady jsem už asi hrál. Tak budeme využívat těch předmětů, co tady máme. Možná potkáme ještě toho sběratele duší, nebo chaotika, jestli tam furt pletou ty anglické názvy. Já jsem si všiml, že my jsme vlastně vyšli úplně z toho bossa, úplně nově narození. To je 12, co se nevejde, no, ne 6. No ještě uvidíme, co nás tady bude čekat. Lopatu nemáme, že ne? Lopatu nemáme. Já žádné přátelé nemám, protože se s nikým nestýkám. Vy jste možná jediní lidé, s kterými se stýkám ve svém soukromém životě. Jinak pochopitelně pracovně se stýkám s lidmi, ale lidi v práci zásadně nezařazuju mezi svoje přátele. Práce a osobní život nejde dohromady, nikdy. Počkejte, já tady. Glittering gold, trinkets and baubles. No, to je baubles, ale co s tím bude. Asi vezmu tu lopatu. Co je tohleto? To je kravina. Tam totiž ještě souboj, tak tam ještě půjdeme. Co jsem za znamení? Já jsem bík. Bík se vším všudy. Tvrdohlavý, umíněný. Mám tam 2 zlaté vlky v Hunterovi. Ježíš, já dneska lidi. Čínské znamení. Co pak já vím? Já to vůbec nesleduju takovéhle věci. Já jsem byl dneska také ještě jaksi na malé procházce zdravotní. Všechno jsem stihl. A viděl jsem srnky v pozadí. A najednou jsem zjistil, že hodnotím trofej a už jsem sahal po svém po své pušce, takže asi budeme muset zrušit Hunter. Střel ho do hlavy. Do hlavy, víš, kde je hlava? Tady dole. Ne, ty ho musíš trefit prostě do toho puchejře nahoře. Tohle to není dobré, unikový oblak. Už já to lečit nebudu. Tápavě si švihni. Mě se chtou víc jak boss?
Zalečíme úplně s přehledem tady nějaké sněti za jedna, přátelé, to nás vůbec nemůže vystrašit. No, uvidíme, jak budu mluvit za pár her, až budeme hrát ty nejtěžší kopky, ale já mám pocit, že když jsme měli dobré setky, ty nejtěžší kopky byly spíše procházka růžovou zahradou. Teď se vám tam vešlo všechno, to je super. Počkej, co je tohle, tyjo, pro boha. Já jsem to vyhodil, že? No, tak jsme si vyléčili stres, paráda. A všimli si z té ironie. Pokaždé, když máme dungeon s bossem, tak ho vyčistíme kompletně celý. A neprcháme, prostě v klídečku, v pohodě. Když nepočítám toho, ten dungeon, kdy jsme dělali bosse, krotitele, sběratele duší a chaotika v jednom, tak to jsme byli zrychtovaní. Ale jinak pohodička, pijánko. A pak jdeme klasický dungeon a jsme zrychtovaní a máme chuť utéct. Jak je to ironické, že? Kolik dneska půjdeme spát? Já zítra jdu do práce. Pořád se nemůžu dostat k tomu Skyrimu a k tomu Final Fantasy. Prostě a teďka jestli bude Iratus, tak já prostě nevím. Já už nevím, co mám dělat. Já už prostě jsem úplně vyřízený. Ale tady je bitva taky ještě jedna. Kdyby už tam jdeme. Aha, tady to klikám jak blázen. Kliká na to jako bláznivý. Já nechytím ho, ani vy. No zase neblázněte v jednu. Kolik je vůbec? Ono je půl jedenáctý už asi. Velice nepříjemná skupinka, je potřeba s tím něco udělat. Jak tady dostaneme pěkných pár ran pod šepici. Já nevyužiju prostě, tam, já tam nevidím pořád prostor, děkuju. Pro to debuffování, protože těch kratších soubojů, jako by měl být tento, to prostě nevidím. Pěkné. Ježíš, to si děláš srandu, veste. Přátelé, dneska, no dneska, když vyšel Revelant, který už se pozdržoval. A Vest tady píše, že ta karetní hra je nedodělaná. Dnes, letos je to třetí nebo čtvrtá nedodělaná karetní hra. Proč? Pro boha, proč? Já jsem se tak těšil, říkal jsem si, tento rok přinesu divákům krásné tři karetní série. Revelant, co jsme to tam měli ještě? To jsem dostal nakonec, asi po měsíci. Fate Hunter a já nevím co ještě všechno. A ty mi tady píšeš, že je nedodělaný. Hamba vám vývojáři, hamba. Já teda jsem to tak nějak s tím počítal, protože jsem se koukal na jejich předchozí tvorbu a všechno to tam je smíšené. Takže asi je to ve špatných rukou, holte. Ale ještě, že nejsem vývojář, já to by bylo záporné. Odporné, bylo odporné doslova. Barrio, dobrou noc, měj se krásně. Houbová škrabka za 3,50. Ještě ne? Tak pojď, dej ho. Tak. To je předposlední souboj. Prostě žádný, jako proč bychom měli dát nějaké jídlo na svačiny nebo to. Není nic seného, no tak vypolipšos. Já vím, Jurinko, kostičky, že? Já jsem na to koukal minule, ale prostě teď nemám čas se tomu pověnovat, no. Ach, ta prokletá angličtina, já nestíhám nic. Nic nestíhám. Bych potřeba by neměl 50 hodin a já měl o 300% energie víc, než mám. Ne. S přibývajícím věkem. A konečně se někdo ozval tady.
A to ještě zdůrazňuji, že jsme tady v tom dungeonu, který je boss, s bossem, jsme nespali ani, nebylo potřeba, prostě tam vlítnete, rozbijete jim, nebojte se tady této hry. Nebojte se jí. Packs laden with loot are often low on supplies. Škoda. Stále nic ceného. Někdy bychom mohli dát kostičky, no bylo to fajn docela. Taky jsem koukal, že bylo dost updateů na hru. Hex něco. Co to bylo, jak jsme to vytáhli, a bylo to docela slidí na to. To za A, za B, to bylo docela fajn. The Last Hex. Pamatujete na to, co to bylo? West má 647 videí z Darkest Dungeon, tak tebe West vůbec nepočítám, jsi jeden z největších odborníků na Darkest Dungeon tady v České republice. Nebo v Československu, pokud budeme v našem věku si to můžeme dovolit, že jsme Čechoslováci. Teď tohle tam bude, jestli tam nebude sběratel, tak to nehraju, tuhle hru. Nuda. Nuda. Dungeon bez sběratele. Altar bede. A jen tak na dorovnání. Huliš? No jo, tak zase tady jsou nějací ty huliči jsou tady prej. Telefon, já se podívám, jestli mi někdo nepíše, asi ne, proč by mě někdo psal mimochodem. Jinak jsem teďka dlouho nehrál Black Desert, ale snažil jsem se. Červený drak mě zabil, jo, máš pravdu. Snažil jsem se denně přihlašovat, abych dostal ty odměny. Mezi níž patří i nějaké pet zvířátko. O, pet zvířátko, to zní divně. Prostě zvířátko. A já jsem to přerušil jeden den. Teď to já mám točenýho budíka, abych se přihlásil. Já se budu muset to nahrát, nebo já nevím. Zas přijdu o jeden den. To je taková kravina tohle, ale to je virtuální prostě debilita. Jako přihlašujete se do hry, abyste získali nějaké, každý nějaké odměny. To jako proč, bych to měl dělat? No jo, no, tak je co. Jo, jo, přesně tak, proto jsem zapomněl Black Desert a o 3 minuty později Hunter, protože jsem se snažil získat ty odměny, ale jednou jsem mi nechal. A už jsem měl asi 20 dní, nebo kolik. Tohle. Ale teď si říkám, jako, co to je za blbost, proč bych tohle měl vůbec dělat. Když to teďka zrovna nehraju. Když to nehraju, tak to nehraju. Přátelé, nestaňte se otroky svého hraní. Jako já třeba. Jako ty, jako já, potapiči. Já to mám hrozný bordel, víte o tom? Si já už ani neuklízím po sobě, já tady vždycky... Co jsem to dostal, ježišmarja. Ale co kdybych dal všem jenom ty knihy? Samé kraviny. Vylepšení zdarma jedné zbraně, jo. Oh, já jsem nedal kluky a holky tady vy to vyléčit. Holy. Holy crap, jak říkají mi Čecho-Angličané. Teď jsem měl jurinku nejdřív, teď nikam nepůjde, jasně že ne. Co ty tam máš, jurinko?
Jo, modlitba. Oh, tak to je správné, Jurinko, to je správné. Tak další boss je za námi, takže máme splněno dneska. Boss tam prostě byl, tím je to hotové. Teď tady můžeme jít do těch silnějších kobek, ale já asi už nemám s kým. Tohle to mě štve, tak proč to tady, mě to nezajímá, koho mám v partě. To srovnejte podle úrovně a je to. A jo, jsou tady nějaké troječky. Tak podle cetek uvidíme. Blbost. Blbost. A to ještě nemůžem. Pečetní prsten předka. No to je dobrý. Pro malomocného. No to je naprd, naprd. Tohle už máme, jestli se nepletu. Jop. Co dělá muž ve zbraní na čtvrté pozici? Ne? Ne? Řev? To je debuffer. A buffer. To chci vyzkoušet a jsem to asi nikdy nehrál, bo asi hrál, ale si to na to nespomínám. Už tady mám ještě vystresované lidi. Třeba Okeanos, který má vzteklinu, což je v pořádku. Stojí strašně moc tohleto. A koukal jsem na Šeška, když neměl ty debuffy na to, na ty svoje dovednosti. To byla prostě OP postava. Neskutečné prostě. Tohleto se dalo použít kdykoliv v bitvě. Jo, ale nebyly tam tyhle bonusy, které tady jsou teď, to znamená, nebylo to závěr plus 75% poškození a tak dále, což tady teďka je, ale jako jasně, vy si to můžete nabít. Nakolik to je kol, sám hrdina, dejme tomu, kdyby to bylo na 3, tak si to můžete neskutečně nabít a asi zabijete i toho bose, ne najednou, ale hodně ho poškádlíte tady tím. No, hledajte, tady to je použít za bitvu dvakrát. Tady to je závěr taky, 30% poškození, ale to můžete použít kdykoliv. Tady taky. Takže teoreticky byste se mohli dostat během toho souboje pětikolového. Ne, vlastně, musíte počítat na 3 kola, dejme tomu. Tak 90%, no. 90, 75, 60, 130, 150%, no. Žádná sláva. Koksaku, nazdar, zdravím tě. Nazdar Urias Tome, nazdar Urias Tome. Co to znamená, zbyv mv toho, já chci do kasína. Dáme si nějakou lehčí dungeon. A vezmeme si s sebou tuhle tu řeholnici. Knihovnici. Jo, zbav mě toho, chci do kasína, jo jo. Modlit se neumím, já taky ne. Já si myslím, že to ani k ničemu není. Kromě toho, že vy z toho máte asi nějakou radost. Tak. Máme tohle Ganovi. Já nevím, jestli to bylo někoho, ale snad asi ne. Máme ještě, počkat, máme taky ještě 3 místa volná. A kromě toho, že bych asi chtěl panu, tak bych chtěl už i toto. Aby mi sem příště lezi rekruti, kteří už budou mít jedničku level. Tohle asi nepotřebuju úplně. A sister of battle. Pious and unrelenting.
Jsem chtěl možná i toho okultistu, ne? Já teda nekoukám na ty jejich dovednosti a nedovednosti, přemýšlivec. Stabilita, ale to je dobrý, tak toho si vezmu. Ještě tak někoho vyhodím. Nazdar Christiane, čau, čau. Využij tu zbraň zadar. Jo, vidíš, já to zapomněl úplně, jsem se přesunul někam jinam. Proto jsem tady chtěl ty vysoké levely. Tak třeba... jo, počkej, já teď nemůžu. Tak Heagovi. Ale ne tady, ale já si to pořád pletu, kovář. Tak, výborně. To je nejdražší, co tady teďka v tuhle chvíli máme. Takže takto a jdeme tady nastoupit. Nějakou krátkou... A nebo dlouhou. A tady je ticho v kryptě. A bude mít strašně málo poškození. Ještě to je skorumpovaný oltář, jo? A to dejme tomu, aktivuj, tak to nějak zvládneme. Tak, opět teda cetky dolů, srovnat, chci toto. Myslíte, že by se to stakovalo, kdybych, ne, nemůže, tady vlastně můžete dát jenom jednu cetku jednoho druhu. Takže žádné stakování nebude. On vlastně nebude vůbec útočit, že ne? Ne, ten nebude absolutně útočit, takže nepotřebuje nic na útočení. Můžu dát odolnost vůči krvácení, ale já bych mu dal odolnost vůči stresu. Si myslím, že tady má svůj význam. Výborně. To bude těžké, no to léčení tady bude chybět. Tak, a Ganovi dáme. Toto a toto. Okeanost a ve, a jak dělali, já radši to nebudu ukazovat, jak dělali Řekové nebo Římané, abych tady neskončil někde na nějakém tom, jak se to říká, Twitch oltáři pro autory. Jak se bavíte, přátelé, jinak? Hlejte, jestli vás to nebaví, tak já skončím, je to jedno, jo. Ale jestli vás to baví, sakra, tak to je super. No. Nech mě bej. Výborně. Já jsem trošku přetažený, tak se nedivte, že jako, kdybych usnul, tak mě zbuďte, jo, třeba před bossem nebo tak. Při bossovi, kdybych usnul, tak... Já tady, víte co, já nejsem žádný machírek, to se nebojte, ale to je spíš sranda, já si z toho dělám srandu. No, co to je, no.
Výborně. Chválím. Já tam mám nějaké místo, já jsem měl sebrat i ten první ten. Počkejte, tak se vrátíme. Jo, to se vrátíme ještě. To je pravda vlastně, co by tady, ale hele, ty se mýlíš, Verunko, ty nejseš moje dcera. Jurinko. Já jsem dostal už spoustu takovýhlech komentářů na YouTube. Co to točím za kraviny, co jsem zač, proč to dělám. Já to nechápu, tak když mě nebaví nějaký pořád televize, jak to prostě přepnu, ne? Já nekoukám jak švestka hruška na něco, co mě nebaví, teď jsme ve středověku. Tady bude hodně stresu, toho se trošičku bojím. Hlavně, že máš, nemá ochranu nebo něco? Pěkně jí dali nášu. Byla správně volená slova. No přesně, on hraje něco jiného než si, jak to píše správně Christian. Takže je to opravdu zvláštní, ale někteří lidé se takhle chovají, no. A to je spíš, oni chtějí prudit, že jo. To je naprosto jednoznačný, že jo. Jsou prudiči. Ale! Killing blow? Vy blázne! Trošku krvácení, ale to nás teďka v tuhle chvíli asi moc nezabije, ani neposílí. Jo, těch 60 sekund si myslím, že se povedlo, mě to bavilo. Mě jak to baví, tak to je úplně jiný kafe, než když... No, asi si rozumíme, co tím chci říct, já teďka právě nevím, co jsem chtěl říct, ale... Prostě když je to baví, je to jiný kafe. Já furt nevím teda proč, ale mě absolutně nebavil ten Frostpunk. Já jsem zase vzal ty věci. A proč tam tolik věcí? Na to mám více věcí než lidí na světě. Já to hlavně musím vybírat tou Lexionu, já to zapomínám. Což u vás budí neskonalou radost, ale... Já prostě na to, já nejsem schopen dělat dvě věci najednou, já jsem muž. A nejsem žádná zíralá žena, která myslí na dvě věci najednou. Možná to tím, že muži mají dole v pytlíku dvě věci a oni na to musí nějak, já nevím, prostě nějak třeba na to myslej, nebo já nevím. Another abomination cleansed from our lands. 55 dnů. No a teď jsem, že vyjde ten remástříček pěkně. Ale. Zpátky do jámy, hoši. Jo vlastně, jo, to dostalo, když máme tady tu divoženku hezkou. Ale zatím tady nikdo nevidím ten... Co to máme dělat? Aktivuj 3 zkorumpovaný oltář. Chci to sbírat? Nechci to sbírat. Já bych si na jednu stranu přál, aby to byl prostě update zdarma. S tím, že kupujte to lidi jako blázni. Oni by to kupovali. Ale to se určitě nestane. Jak to teď máš rychlost minus 5? Hm.
Já ti věřil, věřil jsem ti, Lexiono. My bohužel nemáme plošné léčení. Uni krásně gán. A ještě plechtačka, ale málo. Mají hodně života tady ty dva, že tam bych to neviděl za problém. Ta vymícen. Ale ubývá nám všem a to se mi nelíbí vůbec. Takhle, můžeme takhle. To není dobré, to jsem nevěděl, že jí to posune, už to nevšim. Naštěstí takto. Mám ten bonus, ale vidím, že to funguje pořád dobře. To ne, za 20... Já si... Myslíte, že to bude stát 20 Eče? Nebo tam už je cena, ale tam nebyla totiž cena. Právě máte to, že tam není cena. A přitom vydání je již za dva dny. To může leccos napovídat. Ano, Victory. Andeles. Kam jsi to trachto, kam jsi to vles? Já to zruším. Může to být velice nepříjemné, protože asi nebude moci spát. Já zase nemám ty dovednosti aktivované, což je klasika u mě, ale a to zase tak jako nežeru, že bych... Dobrý den. Tohle by se mohlo vyplatit teoreticky. Pokud by se měli svěcenou vodu a tu nemáme, tak to zkusím aspoň takhle. Sentimentální dárky, to já rád. Tohle nechci a tohle to je fajn. A já asi chcípnu na louče. Spirits are lifted and purpose is made clear. Takže to budeme zpozdálí sledovat, no a musíme ten Iratus teda nasadit, no. Nedá se nic dělat. To je potvora. Výborně. A to už je trošičku napínavější výzva, než ten nástup na toho bosse, protože ten boss, co si budeme povídat... Počkejte, zkusíme dvojkombíčko, jo? Výborně. Ten to dneska dává, ten blázen. Profesor Orfaniku. Je tady dneska profesor Orfanik? Profesore Orfaniku. Co mám dneska s tím F?
Ty jo, jeden bodík mu sebral, to je paráda. Koukám, že ten... ten okultista mu nenechá spát. Tak pojďme to rozjet. Pojďme to rozjet, přátelé. Pojďme to tady pořádně rozjet. Jo, jo, on je tady profesor Orfanik. On nedutá, on vzýval teď temné síly, které by mu pomohly uniknout před útoky této okultistky. Vidíte, že drží v ruce nejenom tuto zbraň, která se podobá urvané páce základního vozidla, kterou se řadí rychlost, ale má i tyto dva vnady, kterými dráží profesora Orfanika, který si sice jako pasku upnul svůj jedovatý meč, čík, ale přesto zvítězím. To nedává smysl, ona mu dala, ona ho chce potlačit a nechty na nohou, to pomáhá, ale na něco jiného. A otlačí ho jeho chapadlem, které má přísavky, takže, tak říkal jsem tím nožem, že jo, tak jo, no. Víte, že to pomohlo a okultiska umírá a její silikonové vnady padají na zem, celá rozdrceny dýkou profesora Orfanika. Myslím si, že to není správný výraz říkat, že nožem byly rozdrceny, bylo cokoliv rozdrceno, ale je to tak. Gance léčí, a i přesto, že lehce krvácí, ano, střela z kuše, za 4 bodíky, to se dá lehce vyléčit, zvláště pokud to máte pod kontrolou, na rozdíl ode mě. Jdeme buffovat jako o život. A já bych dal jedno léčeníčko tady mistrovi, za 2 výborně. No to měl skrvácet ho, no, tak bych zkoukal. Tohle už, ano, únik, takže to není tak nepříjemné, jak jsem si myslel, ale přesto tady budeme ještě léčit, já mám času dost. Nebo takhle, já moc času nemám, protože může přijít další nepřítel. Ale ty 2 kola ještě dáme, no. Tak pojď ještě jednou. 20, to je pěkné. A ty, co jsem ti tam dal, že takhle hezky léčíš? Proč jsem ti dal zvýšené léčení, nevím. Prostě protože to není léčitelka. Je to okultistka. Ksta. Prostě, víte co, malou... malou musím dělat takhle, teď mu odpadne kus prsu. Ježiš, to jsem se tak napínal. Pojď. Napadneme i tady ty bezbožné kosti. No, všichni mrtví. Dejme, všichni jsou mrtví. No, konečně cíl výpravy. Tak. Tady se rekvizita, to bude až na konci, úplně to známe. Běž pryč. No, asi nám nevydou louče. Ale i s takovými lidmi musíme pracovat. 6 únik, minus 5 rychle. Ano, jak píše profesor Orfanik, jeho schopnosti jsou bezbřehé. Jeho jméno figuruje jak v Hunterovi, tak v Darkest Dungeon a i v jiných hrách. Jeho bezbožné chování se prostě vyplácí a vy si to pamatujte. Kejs tam nasadil klasický vtip. S kterým bych teda opatrně bych s tím pracoval, protože if tady mezi námi může být nějaký malomocný. Nazdar Notkete, ahoj, a nerad bych, aby tady došlo k nějaké vražednému běsnění. Jo, počka, já jsem ještě nedošel na konec, já už jsem chtěl klikat zase na další. Já bych si dal ještě nějakou pohodovou hru dneska, ale... Jo, počkej, teď mě to přejde, tak pojď. Snížíme rychlost, aby mohlo trošičku pomoci. Jak to, že ne? Kolik máš rychlost?
Jak, nemáš víc než my, nemáš víc než my, jak to, že hraješ? 6 rychlost! Vidíš to, debílku? To mě dokáže rozšílit. Šest a ty máš 3! Proč a kde? To je strašně pomalý. Ne, rozpadneš se za chviličku, ale jestli ty to nedáš, tak se rozpadneš. Jo, kulišáci to jsou pěkný šmejdi. Ale viděli jste to? Oni měli 3 rychlost, my 6. Kde to jsme? Kde? Abych věděl, já to nesmím říct. Herko, já bych potřeboval tyhle ty věcičky. Ale už prostě nemám co vyhodit, no. To je tady ty mise neberte. Neberte žádné sbírání, neberte žádné ničení svatyní, berte. V první řadě berte 90% místností. V druhém případě, druhá horší možnost je, nebo lepší možnost v tomhle případě, je 100% bitev na mapě. Což je taky pěkná prasárnička, ale ne. Já vyhodím tohle. Stejně mě zajímá. Že to vám zabere spoustu místa v inventáři a s tím se pak nedá pracovat. Jo, to se člověk vždycky něco upne. Zapřeháněli, ne? Proč to dělám, když to stejně nefunguje? Ach jo, ach jo. O, výborně! Profesor Orfanik. Je divočáku jeden. Ty vole, tohle jsem přesně čekal. Já ho nenávidím, nenávidím ho! Takže za 30 tisíc jim to jde. Rád sem. Tu budeš tušit na ty první dvě řady. Další chyba, další z chyb, které mě nutí tuhle hru nehrát. Nehru. Wow! Když se trefí, tak je to paráda, no. Žumpalin, úplně s přehledem, dáme ještě únik. Snížený stres. Jsou 4 body, potenciálně. Ale v horizontu 3 kol. Tohle je 8 bodů, okamžitě.
A to je léčení za 6. Tohle je kravina, co jsem udělal, ale to nevadí. No. To musím změnit. Louči beru. To si strčte někam. Tak. Je, ona to má uzamčené všechno. Ale stejně do počtu jenom, takže. Co si budem povídat? A je 19 diváčků, takže jdeme pomaličku spát. Kolik je hodin? Já nebudu hrát. 11 hodin, jo. Dneska začal dlouho, no, to je chyba. Ježišmarja. Panenko Maria, blahosklona. Co se tady stalo? Děkuji Miss Repulsive za 24 diváků, za host 24 diváků tady vítám pochopitelně. Hrajeme Darkest Dungeon. To je jedna z věcí, to je takové zrcadlo mezi námi hráči Darkest Dungeon na Zanipe a hráči Dark Souls, což Miss Repulsive pochopitelně je. Čau mami, čau Nipe, čau Tarkinete. Tak jsem si všiml, že hráči Dark Souls neradi hrají Darkest Dungeon a hráči Darkest Dungeon neradi hrají Dark Souls. A já vám řeknu proč, protože mám kočku. A teď nevíte, jak to myslím, že jo? Vám to pak řeknu jednou. Takže vás tady všechny vítám, pochopitelně spousta z vás asi mě tady zná, protože se takhle občas housneme. Nazdar tati, skočím si pro jídlo, hned koukám. Miss Repulsive píše, ano, to je roztomilé. Magnát mě opět zdraví, já ho zdravím tež. My tež. O, výborně, profesor Orfarik opět prokázal svoje neskutečné schopnosti. No my jdeme dál. Což máme za jo, najít ty rekvizity, že jo? Jo, jedna je tady, tak šup, nazdar. Uvolní mi místo. Tady aspoň výhoda to, že se to uvolňuje časem. Jako třeba vaše bederní... Počkej. Hele! A jdeme domů, nazdar. Bederní rouška. Ještě žiješ, Magnáte, ano. Já to skončím, protože tady šlo jenom o to, abych si vyzkoušel toho muže ve zbrani na té čtvrté pozici. Dostal cítku, kterou vůbec nepotřebuju. Dostal 10 000, které potřebuju. Další trojku žumpalin, podání žumpalina. A tohle je pěkné, no. Tak ale přesto, že asi většina z vás mě zná, tak vás poprosím, jestli chcete vidět další streamy, tak si dejte follow a tak dále. Vy to znáte. A máme tady ticho v kryptě. Takže pamatujte si, že ticho v kryptě znamená, že máme více zkušeností v troskách a více poškození v troskách, což mě nějak zrovna nerozdovádělo. Už nám tady chybí jenom pár bosů na té první úrovni. A máme tady, počkejte, máme tady proroka a ten je výhružnej strašně. A tohle to je strašně pěkný pro lovce lidí. No to bych sem chtěl, no a nejde to. Jenže já nemám vyléčenou tu léčitelku. A koho tam potřebujeme? Potřebovali bychom tam drozdici. Hodil by se tam i trachta. Hodil by se tam i magnát. Ale to už je špatně, no. Andrejka by tam mohla jít. A bohužel nemám... Ještě Hinata, ale to ne, to už je špatně. Hmm.
To zase bude mít dva bose za jeden stream. Jak se daří? Jestli myslíš herně tak dobře, protože zvládáme v každém streamu jednoho, dva bose a víc. A takže Darkest Dungeon dobré. Včera jsme hráli 60 sekund. Velice podařená taškařice. Takže dobré asi, já myslím, že diváci sami asi napíší. Jinak co týče života osobního, tak to bych se radši... Teda... O tom se bavit nebudeme, tak. Já nevím. Pojďme se ještě... Koho, kdo nám tady chybí v těch bossů? Se do toho moc nechce upřímně. Sraz pečovatelů. Ale tady není nic... Tady mi se líbí ta cetka, takže jdem do toho. Tady, teď se tady bude asi umírat, protože tady nemám žádné dobré borce. Abych tady totiž potřeboval tu Hinatu. A ji tady nemám. A tady mi prostě ještě nechodí trojky, že ne? Tady ne, tady mi trojky rozhodně nechodí. Možná do výčepu, že by tam nějaká trojka zašla. Ale ne, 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 ne. Ona má teda jedničku, jo? Hinata. To je málo. Se stane, když rozbiju rohlíky s máslem, dobrou chuť, ano, dobrou chuť přeji, dobrou chuť přeji všem, kteří právě v tuto tu chvíli jedí třetí až pátou večeři. Já si dám taky potom asi šestou večeři. Dáme si bílý sex pochopitelně, jak jinak. No, sice budeme umírat, ale to se nedá nic dělat. Tuhle výpravu už považuji předem za ztracenou. Jurinka si ji nezúčastní, to znamená, že to je ztraceno všechno. A myslím, že Drozice by mohla udělat dobrou práci. Ta tam není pro legraci. Nevím, co si tady vybrat.
Jdu dobře. Jo, jdu. Tady to léčení asi bude na místě, pozor. Takže Andrejka, ještě si musím koupit ty. Andrejka toto. Jo, výborně. Jo, 13 tisíc jenom, kdo by to řekl? Jedeme! Po 11. jíš jedině pivo, jo? Tak jdem na to. Máme tam nějaké jídlo navíc, což je fajn. Možná zbytečný ho brát. Nechám si ho do příště. On nepoužívám nikdy, že jo? To jsem to dobře zredukoval ty peníze. This raving creature had to be silenced, but doing so proved maddeningly impossible. How had he survived the stockades, the icy waters? Počkej, kdo tam byl na tu výpravu? Magnát, já jsem se ani nevšiml, kdo tam jde přesně. Já jsem vybíral podle zásluh. A zase jsem se nepodíval, jaké jsou tam ty negativní perky. Ale to nějak ukutáme. No jo, magnát. Trachta. Andrejka drozdice. Tak co, ukaž se. 1, 2, 3, 4, 5. Takže buď to tady na severu nebo na jihu. A my máme ten bonus, ale přátelé, proto jsem to bral. To byla další věc. Máme 15% poškození. No. Teď seš chytrej. Tyjo, tak to je pěkný začátek. A štěstí nás, přátelé, opustilo. Jestli nějaké vůbec bylo. Ale úplně nejhorší to taky není. Dobře. Markin tam píše, že nikdo mi neumřel, dokud nepřidali nový update jako tu, no. Jo, pak to začalo být peklíčko, no. Tak jste si trošku poleškovali. Unik. Jděte někam. No, my taky unikáme, ale, takže haha. Až na tohle. Čtvrtá úroveň rozlišení na tři kola, já nemám opium. Tak já bych ti dal opium, ty. Zab ho. Tak ne, no. Tak ho nezabije. Drozdice tady je drsná. Tak. Toto je nepříjemné. A 6 bodíků, to je takové, jenom takové líznutí. A 8 taky nic moc. Tak, jednu do čelíčka. To je paráda. Jedno léčení, prosím, za 12, děkuju. Jeden bod života, to já prostě zbožňuju. Them all. Oho. Odolnost vůči přesunutí. Si můžeme nechat, až zase bude siréna, tak ji trošičku zrychtujeme. Dobrý den. Výprodej knih neberu. Ach jo, škoda toho. Tohle si vezmu, ale asi to nemám kam dát. Nic vyhodit. Já nemám peníze, to vyhazuju.
Match is struck. Zase tady ten Jeliman. A teď jsem tě načapal. Haha! Škoda. Jednou si zahraje. Ne! Magnáte, proměněle zemřeš. To je takový hajzlík tohle. Já nesnáším kulišáky. Nenávidím kulišáky. Sakra. Magnát to napíchá do všeho, jo. Ježiš, tady se nám to rozkošilo tělo. Pojď se vylečit pořádně, no to je ono. Já vím, že to Magnáte umíš. Pěkně se napíchni. Ne, prostě ten tady bude přežívat do konce světa světů. Malá pistolka nevyřešila tento problém. Teď a tady, mezi oči. Tak. Be wary. Triumphant pride precipitates a dizzying fall. Máme tam průzkum, já jsem ho dával, nedával. Nedával jsem průzkum, ajaj, to je chybička trošičku. Je dobré mít průzkum. Mind that such missteps are the exception and not the rule. Nic, ale teď by to chtělo průzkum. Tady na té křižovatce chci. Dobrý den. Dneska ne, hoši. Dneska jsem něko srdcatej. A víš, že jo. Haha! Klidně třikrát, hele. Já tebe nemůžu, takhle? Tak jo. Ten portál za... tady za těmi děvčaty nevidíte. Ten se vám jenom zdá. Teď já nemůžu dělat vůbec nic. Tak můžu léčit tady. Pěkně. Ty, ona nevidí, ona ho vůbec nevidí. Já myslel, že ho z části uvidí. Ale můžu dělat tohle. Můžu ho odmaskovat, zvýšit si, ano, poškození. Nebo ne sobě poškození, ale... Krásně, 4-5-5-5, to s tím dojdeme až do konce. Wow! Já ti dám šup tam pochodeň, ty. As victories mount, so too will resistance. The way is lit. Já vlastně tolik loučí nepotřebuju. Tady ty peníze se prostě šikrou. A průzkum, průzkum. Páni vývojáři, průzkum. 40%. Děkuju. Ale to je málo. To je málo, no. To je... Tak mám lopat.
In Radiance, may we find victory. 60 je málo. I 90 je málo. Cruel machinations. Ti dám cool, cože, cool. Je cool machination, ti dám cool. Ach jo, kulišák. Ale překvapený, neví co se děje. Tak počkej. Já tady toho dělat moc nemůžu, ale... Ale, takhle to nikdy nedohrajete, hoši. O, takhle se to hraje. To bychom umřeli, přátelé, s touhle sestavou. Velice rychle a snadno. Sice jdeme na bose, který je v pozadí, když se drží v zadní řadě, ale... No, dejte mu tři gardy třeba. Budete tancovat, ne? A plus ochrana, jo. Počkej, já ti tady zrychtuju, ale... Čumíš, viď? A taky čumím teda. Taky to umíš, pěkně. Jsem teda chtěl léčit, ale už se tak rozjela. Teďka si dáme odraženou kuličku. Tak, pěkně. Už má strašně moc té obrany, už má kolik teďka? 45. No to je dobré, když máte garde, tak on točí na všechny tři a to hned poschopitelně poznat. Boss je v pozadí, ano. Tohle ten boss je v pozadí a nic jiného nedělá, než je v pozadí. No to byl hezký kritičáček. To je pěkný hajzlik. Ne, tu desítku tam ne. Za 8 beru. Tak, s odolností beru. A 7 a poslední dva bodíky, to by se mohli uhrát, ne? Tak. To byla pěkná sestavička. No a teď vím prd. Trickle the light. A já zkusím ještě jít nahoru. Já potřebuji jistotu, že ten boss je buď to nahoře nebo dole, ale nejspíš tu jistotu nedostanu. To light. Even the cold stone seems bent on preventing passage. Nazdar, originální hlavo. Zdravím tě, dobrý večer. Sto. Vezmem si louči. No, jdeme na to asi. Tak tomu říká modrá trojka, tomuhle tomu. Gotásku, děkuju za follow, díky moc. Vítej v Mordpartě. Zdravím tě. Boss? Je tady boss někde? Kde je boss? Já jsem boss. Nepříjemné. Máme tady dva poměrně silné protivníky. Máme tady tři poměrně silné protivníky. Obtížnost 1, 2, 3. Tenhle by měl zemřít, nezemřel. Tak teď bude problém. Únik, výborně. Zdrcující úder za 21, beru. To se dalo čekat. Výborně.
To není dobré, ale budíš. Za 10. Jo, takhle, chtěl jsem vzbudit. Prosím vás, vzbuďte mě, lidi. Došlo k něčemu na pozadí? Ne, ještě nese. Ty jsi měl být zabit. Bušení do země, nepříjemné. Naštěstí nikdo nebyl omráčen. Výborně, mrkev. Devět bodů je málo, ale zvýší se nám tady rychlost o 3. 17 bodů. Miluju. Ona se vyléčí sama, kriticky za 9. Boom, 8, vyléčeno. A jestli nebude blbnout, tak je to v pohodě, si myslím. Já si myslím, že už je vyřízený. Ach, ty věci, prostě já nevím. Pojď. Já se musím vyspat, no, protože ten boss může být kdekoliv. A moment of respite. A chance to steel oneself against the coming horrors. Tak, zabranění nočnímu přepadení. Jo, vlastně on to měl. A to už asi nepotřebuje. Já dám tohleto ještě jednou a ono nám to pomůže. Oni budou překvapení. Ale to plus zase procent jenom, to není moc. A nebo toto, tohle bude lepší. To bude zabiják. A nikdo tady jedničku nemá, takže odpočívá. Jsme si mohli dát budíček, ne, do toho, a my jsme to, furt mačkali, psali do chatu. Tak já musím jít třeba sem, prostě si musím vybrat, v jednom tady z těch v jedné tady z těch pozic je boss. Máme zvýšené poškození už jenom protože jsme tady, protože jsme dostali ten event. A pak tady má šílené věci on, ty máš obranu. Ty máš taky obranu. 5% je sice poměrně málo relativně, ale relativně málo je to hodně prostě málo. Je to úplně na nic. Záblesk mince ze starobince, tak ne. Odolnost, máš štěstí. Tak, teď nás čeká buď to boss, anebo nic. No, tak souboj tady je úplně zbytečný a nerad bych ho teda absolvoval. Nazdar Soltyrisy, ahoj, zdravím tě. Co se to podaří, tak umřou dva. Jeden. Jeden. A tenhle působí škody, které jsme neočekávali. Které jsem tady nechtěl ani náhodou vidět. Si musím napřít záda, tohle si nekupujte nikdy. Co to je? Extra hřejivý koňský gel. Je tam chili paprička. A minule jsem si velice hygienicky olízl prsty a pak jsem hodinu zíral jenom to nebe a doufal jsem, že na mě spadne a zabije mě. Tak snížil mu obranu a útok. Lepší, ano, oči by mohly jít zápětí poté, že? Ale krásně kriticky za 8.
Hřejivý je strašně fajn, ale tohle není hřejivý, tohle to je, máte pocit, že si lehli na rozpálená kamna. Tak pojď sem ty mazlíčku, tak který z vás, ty. A většinou ten poslední dobu se mi daří, že to je ten, na kterého ukážu. Je to tam náhodné, ano, pozor na to. Mrtvá váha, možná uděláme krok zpět, ano. Ale to nás asi úplně nerozhodí. Ježišmarja, Black Desert. Sakra, zase přibylo jeden. Brought low and driven into the mud. Tak, konečně průzkum a uvidíme, že boss je skutečně dole, tak jak jsem nepředpokládal. Celá rafinovaně. Mně se nechce do toho chaotika, upřímně. Jako jsme teďka docela... Já nevím. Víte, jak nám minule dal přes držku s prominutím. Dneska přišlo, že byl o level lepší, než se byli my. A to jsme šli do toho dungeonu ve velké pohodě. Black Desert mě nedrží, Christian, nemám na něj čas. A jako vždycky, jako, jak se mi stává poslední dobou. Ale jenom jsem se přihlašoval každý den, abych dostal lepší a lepší odměny. A chtěl jsem dostat nějaké opravdu vysokohodnocené odměny na 30. dni. Chybí nám mapa předka, no, ale víš co, to bychom si jasně mohli dát něco jiného. Jako ty setky máme výborný, proti té hře minulé, co jsme hráli to první série, tak teď máme setky naprosto skvělý. Ale se nestakuje, že ne? Už jsem slyšel, že nám lopatu. Naštěstí ano. Uvidíme, jak dopadne po bossovi. Když tak zkusím chaotika, ale já myslím, že tohle to bude... není příjemný boss. Tak to ten dostane přes držku strašně. Já děkuji, co to je, jo, Boomsoft daroval sub, Miss Repulsive, mami, já ti tímto děkuju, ne vlastně, já děkuju Boomsoftovi za to, že jsem dostal sub. Já nevím, myslíte, že kolegové by se měli dávat suby, já myslím, že ne. Protože to si budeme fackovat furt do kolečka, ale děkuju Boomsoftovi, děkuju moc. Hele, proč jsem si vzal tohle toho hrdinu, když tady nemám nic, čím bych ho mohl zabít? Ale mám tady jiné hrdiny, kteří dávají za 18. To má nějak hodně života. O, 29. Nejseš ještě kolega, budeš? Tak to se těším, jestli budeš kolega, tak... Vedle, výborně, tohle to je dobré, až na to, že je teda omráčený. A tohle to není příjemné, drozice dostane prognózu a spadne na ní troska. My to můžeme velice snadno změnit, že? Pokud bychom se na to necítili. A tím jsme v klidu. Má únik 14, já to musím pojistit. Zatím to není komp, no, tak já už taky jako začínám zumdlévat. Tady to teď bude nepříjemné, dvě prognózy. Snížíme mu ten únik. 8 je málo. Oooo! Wow!
Tady vidíte, že jako tady není moc prostoru na, na to dělat potom nějakého dalšího bose. Počkat, počkat. To je blbec. Did he foresee his own demise? I care not, so long as he remains. Yay, druhý boss. Ale tohle nevidím na Chaotika, přátelé. Tohle ne. Protože se nemůžeme vyspat a... máme jídla dost, jo. No, jdeme něco vybrat a uvidíme. No, tady toho už moc není, upřímně. Já bych potřeboval nějaký souboj ještě, ale tady žádný nemám. Tady by mohl být. Abych se zvládl vyléčit a tak. Zatím se daří. Zatím všichni bossové relativně v parádičce, i když tady to není dobrý boss. Ten vás prostě dokáže zrychtovat, jo, jedna radost. Viděli jste ty útoky, 25 a td. A to nejde snížit podle mě. Podle mě to nesnížíte tím, že mu snížíte útok, protože to není jeho útok, to padají trosky. Já nevím, třeba ano. Třeba by to šlo? Ne! Vypadni! Tam dojdou louče hlavně, takže já nevím, jak to udělat. No. Jako to, že se minule dal nejenom bose, ale i Vydatele duší, ale i Chaotika, tak to byla výjimečná situace. To nedělejte, když jdete od bose, tak nedělejte Chaotika, pro boha. Nebo když jdete k bosovi. To je peklo. Před bosem vůbec ne, a po bosovi přijdete o ten progres, že jo? No, přijdete nebo ne? Máme rádi Cirmana, ano, máme rádi. Jsme tady taková takový Cirmanův ostrůvek na Twitchi, jsme tady. Asi na jediný, že jo, tak zase tady nebudem tady dělat něco výjimečného ze sebe. Já si nemůžu dát. Co je tohle, to je na nic. Ne, na nic. Mohl bych to prodat, ale furt je to na nic. Furt je to na nic, furt je to na nic. Ostatně my si Chaotika můžeme... kdykoliv vyvolat, že jo? Another one falls. Another one falls. Jak vás to může bavit? Ještě půl dvanácté, v noci v podstatě, co si budeme povídat. Dívat se tady na nějaké hraní Darkest Dungeon, hry, která nestojí ani za zlámenou Grešli. Proboha, proto mám odehráno asi 300 000 hodin. Že jste to vy, tak já na něj půjdu. Ale jenom v duchu písně skupiny Queen Show Must Go On. Jinak bych tam nešel ani náhodou. Ale počkej, tady nevím, co bude. Ha, ha. Fakt, že tady nebude souboj? Není. Nebaví vás to, proto tady jste, tak to je výborné, to mám dobrý kanál, tady bude hodně lidí. Kde se ruší sub, to já nevím. To je jako na Facebooku, když chcete zrušit účet, zkuste to najít někde na Facebooku, jak se ruší účet. Jo, to je prostě, si to musíte najít úplně jinou cestou, protože tam to prostě nikde není.
A nebo nebylo. To je prostě tajemnost. Jsem jednou takhle šel na Chaotika, že si ho pak udělám a použil jsem poslední louči, takže jsem potom neměl nic. Takže lidičky, jdeme na to, jo? Upřímně, tohle to je nejhorší protivník vůbec. Jeden z nejhorších. Top 3. Když nepočítám toho blbce s tím hořícím kůlem teda. Pan Google pomůže, ano, ale musíš přes Google, no. Jinak prostě špatný. On mi rozhodí, já jsem zkoušel jednu věc, já jsem zkoušel několikrát si jako přehodit hrdiny, jo. Aby on mi je přehodil, ale on vždycky přehodil tak, že to bylo nefér. Takže to nemá smysl. Ještě jsme překvapení, což je teda super. Co on má? Ochranu. On že má odolnost. O mě pos. Za 8 jenom, jo. Dává málo. The wounds of war can be healed, but never hidden. Každý únik tady znamená mezi životem a smrtí hranici. A to doslova. Injury and despondence. Set the stage for heroism or cowardice. Trdáce, jo? Oh, soustředění.
soustředce. Někdo umře. Wow! To má 12, ale. And now the true test. Or expire. Perched at the very precipice of oblivion. Preservation is paramount at any cost. A momentary abatement. A to pálí, pro bože, to čili tak pálí. Co jak se ty keci a střílej. There can be no hope in this hell. No hope at all. Shit. Další boss! A trifling victory. S Chaotikem! Ale jste přátelé! Výborně, děkuji, jste svědkem! Svědkem úžasných věcí! Málo který člověk se pustí právě do Chaotika, když odchází od bossa nebo přichází k bossu, to bych nikdy v životě neudělal. Je to úžasné, přátelé. Je to úžasné. A my můžeme jít domů. Do Prahy, do Podolí. Tak, tady to teďka trošku zasmrdělo, že jo? Jsem se tady chvástal, ale tohle asi málo kde uvidíte, no. Máme krásnou helmu zraňování. Pouze pro lovce lidí, ale to je úžasná. 25% poškození a víceméně žádný debuff k tomu. Magnáte, děkuju. Trachto, no tak, tady není o čem hovořit. Šoky, a je. Andrejka a Drozdice. Andrejka je trošku trouba, ale to odnesla, Drozdice taky. Já jsem hlavně jsem nemluvil teďka, ale tenhle ten miniboss vyžaduje naprostou koncentraci. No, muži se nám tady zlepšují, tréninky milice. Vysloužilý seržant bude v cechu po celý týden každý večer demonstrovat svůj tréninkový režim. Všichni, jež mají obavy o svůj život, jsou srdečně zváni. Takže jste, přátelé, zváni. Vy pušpoláni. Já mám takovou radost, jo. Já si tak honím triko dneska, že to není možný. Až na ten stres, teda to bude stát peněz. Nejde to nějak zlevnit? Zvyšuje počet míst.
I trachta si zase, co zase trachta má tam za to? Jo, meditací, tak to takový jsem já si prostě medituju. Jak se říká, když se nepochválíme sami, že? Ale zas nechci, abych tady... tak tebe necháme vyléčit. On si rád trachta odpočine, veď trachto. Jo, to si určitě rád odpočinu. No, víte, jak se vám to hezky rozjíždí, celá ta série. Co, chcete ještě jeden dungeon, nebo chcete něco jiného? Ty, od kolika to válíme? Od 9:30, 2,5 hodiny. 2 hodiny teprve? Aha. Já se začal až 10, jo. Wow. Napište si do chatu, já to za vás psát nebudu. Ale boss už nebude, dneska máme zase o 2. Ještě by to chtělo sběratele kostí, aby to bylo... jako vždycky. Jedeme dál. Chaotic, trachta, to si vypiješ. Pomoc! Christiana mě vypustil chaotika. Tak když vidím ten svůj stůl tady, co mám tady u počítače, tak ano, chaotik tady rozhodně byl. To je naprosto nesporné. Proč to mám tak? Já to mám posunutý celý. Asi tady jdu zatím něco šmrdlat, než se tam by to vyjádříte. Nebo chcete něco jiného? Třeba zahrajem na chvilku něco úplně mimo rámec toho. Já jsem doufal, že dostanu ten Ravenland. A možná je rád, že jsem ho nedostal, že bych ho strašně strhal asi. Proč mám otevřený dva? Aha, tak proto to tady funguje dneska, jak funguje. Živý dašu. Proč mám otevřených 60 stránek? Ještě něco malého k zakousnutí, tak můžeme, no. Počkejte, já se podívám, jestli tady nedošlo třeba v poště k nějaké změně. Ne, nic. Já teďka vůbec nic nedostávám, asi jakému nic nepíšu, upřímně. Protože nic mě nezaujalo. A co mě zaujalo, to jsem nedostal. Za chviličku pro mě taky sem. Když o to vyjde až příští rok, že jo, Darkest Dungeon. Takže jako času je dost, ono. Za chviličku tady budou šestičky a tam půjdeme se šestkama. A půjde tam Kevar a Heak, protože potřebuju ten achievement. Takže pohádku, jo, tak dobře, já vám povím pohádku. Během tady toho hraní, jo, tak dobře. Nejdřív teda musíme, o čem ta pohádka bude. A já vždycky, hele, uděláme takovej ten, víte, jak byl ten kuchař kuřátko, nebo jak se to jmenovalo? Budu vyprávět pohádku a v jednom místě se zastavím a vy rozhodnete, co bude dál. A jestli to zvládnu teda nějakým způsobem dát dohromady, že už bych chtěl hajat taky. Třeba to nezvládnu, já nevím, třeba nejsem tak kreativní. Hele, tohle ten pásek je velice dobrý. Ale to je pro šampiony, já tady mám jenom, bych musel někoho zabít, Jurinku jedině. A to je byla pěkná sestava, nebyla, to není dobrá sestava. Škoda no, tak někdy příště. Tak a žádná pohádka nebude, protože zlobíte. Sluneční plášť. Oni tam přidali... Nebyl náhodou... Jo, je to tam, pochopně 75, jo, už mlčím. Je to furt mění ty cetky, já se v tom už nevyznám. Na to ani nevidím pořádně.
Já bych chtěl tohleto, ale k tomu se nedostane. Já bych potřeboval lepší výběr skupiny. Tohleto je špatně všechno. Já bych potřeboval Olgu. Pojď, Olgo. Potřeboval bych další trojky, čtyřky. Lukášku, Žumpaline, co se s tebou děje? Proč tady nejsi? A tady není ani to, to je na prd. Tady do zátoky by se mohl jít, krátka. Kdybych u toho výběru hrdinu usnul. Tak se nedivte. Počkej, já se chci ještě podívat na jednu věc, ale na tuhle ne. Jakého posledního Krušnohorce od pana Náhlavského? Co to je? Kdo to je pan Náhlavský? A už asi půjdu spát teda. Já nevím, co bych si... Já jsem viděl včera toho Krafáka, jak tam hrál tu závodku, já bych se hrál nějakou závodku, ale já tady nic nemám. A tady mám, ale tam je strašně moc písniček třeba od Guns N' Roses a to mě zase přijde autorský práva, totálně mi to rozbijou. Co ten Slider spal? Už to nevyšlo to už náhodou? Farmers Dynasty jsme dlouho nehráli, proboha. Já jdu ještě jeden dungeon, ať máme to, ať máme klid. Už ten naprd prhát jako zbytečně další dungeon. Tady sbírat nic nechci, nevšední ochrana, no to si strč někam. Tohle si strč taky někam. Tak jdeme sem. Co tady dáme? Hele, to bude rychlá to, takže hele, zariskuju, jo. To je, počkej, ty máš co? No to jsem moc nezriskoval. Jo, tady nikoho nemám, jo, ty seš... Jo, moje je tady. Já tady nic nemám, jak by potřeba víc lidí. Jo, tohle ten Náhlovský. Přátelé, já mám rád humor, ale tenhle ten jeho humor já jsem nikdy nepochopil a nezasmál jsem se mu nikdy. Takže je mi líto, ale ten člověk je mi odporný od pohledu. A od humoru. Takže to tady asi neuslyšíte. Náhlovského. Já už asi nevím, který to je. Já už nic, tak zkusíme třeba nějakou speciální sestavu. Bez léčení. Bez léčení srandy není. Ať tam nikdo umře taky, už dlouho nikdo neumřel. Půlku otroku, to ještě nepořbíme. Tak jdeme na to. Cože to je, 100 bitev, tak šup, jdeme. Nemám čas, pojď.
Seber to, dělej. Dobrý, jdeme dál. Nemáme čas, co máš za dovednosti, počkej. Jo, tohle, dobrý, nemám čas. Žádné léčení nebude. Co ty máš, obalená? Ošklivě se pořezal, nemám čas. Jedem dál. Nejrychlejší dungeon na světě. Past, únik, výborně, jedem dál. O, překvapení? Ne, tak to bude prča, bez léčení. Ajaj. Tady se bude, aha, tady se bude umírat. Jej. Já! Musíme chvátat, maminka šla pryč, tak rychle. Únik, dobře. Než přijde, to musíme dohrát. Pojď. Únik, dobře, taky pěkný. Zabij aspoň jednoho. Tak, výborně. Jsem nasadil laťku vysoko, to jsou nepříjemní, ale ti kopiníci. Je za 8. Jo, honem se ani pes neví to. A ti dám success, ty. Výborně, rybička, jídlo. Ne? Aha, tam je nějaká šance na to získat nějaké... Jaké vzácnosti? Pojď. A jdeme dál. Hop. Srovnat si skupinky. On tam má něco dozadu, že jo? Pičky, jak to je? Na dálku mít poškození, 25 poškození, otrava. Zpět 2, sám hrdina. Maskování na dvě kola. Nemusel být špatný, ale to je... To zkusíme, to jsem nikdy pořádně neskoušel. Ošišmarja! To jsou skupinky tohle. Mhm, a uniky nám jdou velice pěkně. Tady to může být velice nepříjemné. Zvláště tady u těch dvou. Bolet. Mhm. To je partička vypečená. Si možná zasloužili umřít. Já jsem v tomhle tom demokrat. Když chcete umřít, můžete. Mhm. Nikdo vám v tom nebrání. Napínačka. Tak má zvýšenou přesnost a zmizel z dohledu, ale přesto dostane.
Tohle nezvládneme. Poprvé překvapení, tak to já jsem taky překvapen. Musíme toho mrtvoláka zlikvidovat. Výborně, tohle taky pokud možno. Co bude teda streamovat? Farmáře? Slow death. Unforgiving. Ale je po ně... Počkej, je poškození na 4 kola, aha. Tak ještě tady a máš to. Slowly, gently. This is how a life is taken. Foolish horrors. Brought low and driven into the mud. Ještě tady máme minimálně jednu místnost, kde jsou protivníci. Třeba s touhle partou bychom v životě Chaotika asi jen tak nedali. To by bylo mrzuté, velice mrzuté. A on by stačil sběratel duší a asi bychom měli vystaráno. Já možná musím použít... Nemusím použít... lopatu? Na ty svionožce. Tohle to je nepříjemné. Tak nepříjemné, že to srazíme. Výborně. Opět výborně. A teď se tref, protože moje heta má výkyvy v tom. Tak. Výborně. Já myslím, že po prvním kole v podstatě vyřešeno. Tohle ten tam chudák zůstane osamocen. To je pěkný, po prvním kole. Jeden nepřítel. Ještě zmatený. Neví si rady. Označení a je konec. On do něj stejně půjde, tak aspoň to stojí za to. Ať má tu ochranu. Nepůjde, čověče. To je zvláštní. Omráčil se mrtvolu, neomráčil. Má 200% odolnost. Za 200. To tam dělá 200 zlatáčků. Tak a ještě dva souboje. Tak doufám, že to dopadne dobře, protože neléčíme. Tohle je výzva, challenge. Neléčíme, pouze jídlem. Ale tohle by mohlo dopadnout relativně dobře. Dělám Aleš, já to dělám špatně. No, teoreticky... dávám malý útok, ale...
Tak něco, tak dostanem přes drštičky. Výborně. No, dal jsem si challenge. Challenge bez léčení. O, bylo to dobře. Pouze jídlem léčíme a máme tady poslední souboj, takže snad to přežijem, no. Jsou to nervy, ale nervy moje. A to já rád. As the light gains purchase, spirits are lifted, and purpose is made clear. Teď osud rozhodne, zda přežijeme či ne. Únik, gun se drží, ale pozor, nemotorné škrábnutí. Potlačení by tady mohlo vyvolat, ano, nevyvolá. Tohle se zbavíme, to je největší hrozba. Co týče útoku. To jsou nervy, já to zbožňuju tady u té hry. Takže jeden dungeon bez léčení. Oh, jo, nad to není. The pungent odor abates. The things are driven back for a time. Stejně jsem asi utratil víc, než jsem vydělal. Milostná aféra. Muhehe, neděs mě. Women and men, soldiers and outlaws, fools and corpses. All will find their way to us now that the road is clear. O 6 rekrutů více než obyčejně, jo? Tak se na to podíváme. To je nic. Trachtu vyléčit. Tak kolik je? Už to asi skončíme, ne? Nebo jak to vidíte? Já jsem se ptal, co dáme zítra, a asi žádná odpověď nebyla, což je taková klasika. Ale nebo nedáme zítra nic. Já bych viděl toho farmáře. To mě bavilo a už jsem to dlouho nehrál. Takže mám absťák. Tady by měli být ještě nějací bossové, ne? Teď máme třetí level. Nebo už tady žádní nejsou. Dobrou noc, Notkete, měj se. Musíme jíst, takže já to skončím. Tady vidíme, musíme jíst, takže... Už to skončíme. Vy už tady to stejně nereagujete na nic, na žádné podněty. Ty už co bych si zahrál, mami? Personu 5, jak to hraje Franky, ale v češtině, kdyby to bylo, tak by to bylo naprosto boží.
Ty, to bych si zahrál hned. Hned jak ta jedle. Tak, žádná reakce na to seru. Tak. Dobrou noc, přátelé, mějte se hezky a čau, možná zítra.